Gola Parkside. Řekl bych, že je určena přímo pro český trh, protože Čech si stěžovat nebude. Není úplně moc rovný, ale je to jediný z klíčů. Potom ty popisky jsou dost mizerně vidět a pozorné divákovo oko zjistí, že některé popisky jsou dole, jiné nahoře, i když je to pořád jedno a to samý 3/8 ořech. To samý je i tady u těch půlpalcových. Ale jinak jsou tam jako zajímavé věci, které se seženou v dražších golách. Konkrétně tyhle ty dva kousky.